hodnotit utkání s Chorvem bude nejlepší hráčka za Olomouc, Zuzana Kuchařová. Zuzano, gratuluju k tomu ocenění výhře. Jak hodnotíš to utkání? Já to hodnotím velmi pozitivně, protože to nebyl jednoduchý zápas. Všichni jsme to věděli, že tam musíme nechat 100% výkon. A nejen 100%, ale asi 200%. A myslím si, že to jsme odvedli. Nechali jsme tam úplně všechno na tom hřišti. Sice druhou třetinu jsme trochu možná polevili, ale pak jsme se do toho dali poslední třetinu úplně všechno. Dotáhli jsme to do vítězného konce. Já jsem fakt nadšená za to, protože všechny jsme hráli úplně neuvěřitelně. Musím poděkovat soupeři za utkání, protože takové utkání jsou málo a ten utkání mě velmi baví a fakt jim musím poděkovat, protože to byla velmi kvalitní hra. Nebylo to rozhodně lehký, ale fakt jim moc děkuju a my jedeme dál na vítězné vlně, doufám, a těšíme se na další zápasy a i na odvetu. Děkuji za rozhovor a ať se daří dál. Hodnotit utkání s Chorvem bude trenér vítězné Olomouce Radek Řehák. Radku, gratuluju a jak hodnotíte tohle utkání? No, hodnotím ho samozřejmě pozitivně, možná nejpozitivněji za poslední 3 roky. Ještě s tím, že jsme se měli v hodně slátané sestavě, víceméně vypadly nám nejzkušenější hráčky. Dneska jsme tady měli 3 hráčky, které měli víc jak 20 let, jinak to všechno byly holky, které byly mladší. Vsadili jsme na jednu kartu, dali jsme vlastně to nejlepší, co jde do nějakých 2 line. A na druhou stranu musím ale pochválit tu 3. lineu, která jsou to holky, které neměly takový vytížení do teďka doby a prostě předvedli, že tu extraligu hrajou právě. No, tou zápasu myslím si, že nám se nám podařila strašně moc první třetina, která vlastně nás v tom zápase udržela. První 10 bylo fantastické, tam jsme měli několik šancí, dali jsme gól. Druhá třetina už byla horší, samozřejmě trošku pod tlakem, 2 vyloučení, které nás trošku vzali nám ten vítr z plachet. No a třetina byla o srdci, tam prostě ty holky věděli, že jsou ve hře o něco, co prostě o to stojí. A nakonec se to podařilo, jo, takže já nemůžu ještě těma holkama smeknout, protože my moc víme, že v těch holkách je budoucnost, teď to prostě v letošní sezóně ukazují a podpořený kolektivní výkon, výkony, tam jsem třeba strašně rád za Lucku Cholinskou, která se nám vrátila z Vítkovic a hraje v takové formě, že si myslím, že by tu formu neměli přehlížet některých místí na určitých místech. To by bylo vyvrcholení toho, co teďka prostě u nás je, ta euforie, a jsme rádi, pojď se na to navázat teďka zase v dalších zápasech a nevím co, prostě jsme spokojení a šťastní. Děkuji moc za zhodnocení, ať se daří dál. Jo, díky. Hodnotit utkání s Olomoucí, bude nejlepší hráčka Chorova Eliška Chudá. Eliško, jak hodnotíš tenhle zápas? Určitě nelze hodnotit pozitivně, protože prostě to utkání nedopadlo tak, jak jsme chtěli a jak jsme očekávali. Hodně nám nepomohlo to, že jsme vstoupili do utkání takhle špatně a vlastně po první třetině jsme prohrávali. Jsem fakt ráda, že jsme to dokázali vrátit v té druhé třetině, ale prostě ve třetí třetině, řekla bych, Olomouc dal i trochu šťastný gól na 3-2 a pak ty 2 do prázdné, to už je prostě loterie, jestli v těch 6 dáme my nebo oni, a teď to štěstí bylo na jejich straně. Děkuji za zhodnocení a ať se to příště povede. Hodnotit utkání s Olomoucí bude trenér Chodova Ondřej Neumann. Ondro, jak hodnotíš tenhle zápas? No, hodnotí se mi to strašně nepříjemně, protože prostě samozřejmě výsledek je, jaký je. V zásadě jako ty góly do prázdný brány čerty vem, ale prostě ten výkon byl jako mizerný. No a mě to jako mrzí, že my jsme věděli, že to, co hraje Olomouc, nám nesedí a my potřebujeme hrát jako ten florbal jinak a prostě, ale zároveň je to prostě o tom, že jsme si to nebyli schopni vynutit a Olomouc prostě tu hru, kterou chce hrát, nebo ten styl, nám prostě vnutila už po několikátý, a což není náhoda, nám prostě tohle fakt jako nechutná a zase jsme se tomu podřídili, byli jsme k tomu jako za mě, nebyli jsme k tomu dostatečně pokorní a prostě dali jsme jim vývoj zápasu, což prostě jim hraje do not, pak se do toho hraje ještě hůř, byli jsme strašně málo nebezpeční z první v útočném pásmu. Dali jsme tam strašně moc chyb na prvním doteku, na pomalé rozehrávce, a v momentě, kdy se tyhle věci začaly teprve odbourávat a nějak to vypadalo, že bychom mohli převzít otěže, tak zase jsme prostě individuální jako nějakou chybou, který tam byla jaký jako tuna, a je pustili prostě do toho klíčového vedení a pak už tam byla i nějaká křeč a prostě říkám, jako strašně malá nebezpečnost, a jsem z toho popravdě hodně zklamaný, že ta facka přišla tady
k čemu se asi dostaneme, ale ten tým bohužel asi jednoznačně potřeboval a i my, trenéři, já jsem se snažil, ale jako musím to vzít na sebe, že jsme znova nenašli recept na tady tu hru a budeme se muset zlepšit všichni. No. Dneska tvůj Chorov vyvezl utkání sem do městské haly v Chomutově v rámci severské mise. Tak jak hodnotíš vlastně atmosféru v hale a celkovou spolupráci s Chomutovem? Jo, je to, tohle je skvělý, to je jako vlastně super, že mám aspoň něco pozitivního do toho hodnocení a těm lidem patří strašný poděkování. Já jsem měl nějaký jako svoje, jako řeknu, cíle, co by ten zápas takového typu měl přinést. Když jsme to s klukama z Chomutova ladili a dostali jsme to pozvání, jak jsme byli strašně rádi, protože ta hala má pro nás svý kouzlo, hráli jsme tu několik jako zajímavých jako specifických utkání a tohle se mezi ně zařadilo, strašný zážitek, nádherná atmosféra na ženskou extraligu, vlastně za mě nevídaná. Sluší tomu městu ta extraliga, věřím, že se sem budeme vracet příští rok už jako s ligovým zápasem proti domácím. A říkám, jsem naprosto nadšený, že ta prostě liga se tady odehrála dneska a že ty lidi si to doufám i přiznáš, jako mizerný výkon užili. A samozřejmě jsem strašně rád, že tohle pomáhá i v rámci té kampaně Pink Bubble dobrý věci. A říkám, všem účastníkům, Olomouci, těm divákům a hlavně pořadatelům a místnímu klubu strašně moc děkuju. Já moc děkuju za zhodnocení, Ondro, a příště hodně štěstí v dalším zápase. Jo, díky moc.